Putinská verba z východu. Počkej, jo, já jsem se, že já jsem modrej. Že to dalo na kamínka. Říká, co se děje. Jdu pajera. Doufám, že furt jednak se mne nebýval. Že to dám. Je furt tak dobré, jak býval, že jo? Dám to, že jo? No, kamínek už je tyhle strategie. Ale piču. Ale, já jsem viděl, jak tohle strategii kamínku, jak někdo spamoval ty. Právě ty, a pak již upgradenul hodně a byl se broken. Dáš? For my brothers, no one should be the wiser. That's a given. No one should be the wiser. For my brothers, that's a given. Počkej, až půjdeme do války a s Ruskem a Mika bude verbovaný na vojnu a bude streamovat z kasárny. Já ona budu streamovat. Je role stream. Fronty. For my brothers, no one should be the wiser. For my brothers, it has begun. Ze zákopů, no. Hele, Degen, nice. Super Degen a Proton. Že vylepším destroyera a udělám Regen Auru. That's nice. Jo, to je Jarej naspamoval, jo. Kostivce. To nevím, no. Jako podle mě bylo lepší, kdyby upgradenul ty kostivce, ale dá to asi. Dá to. Snad. No nevím, no. Jako kdyby upgradenul, tak teda určitě až bosem, no. Jaký noobíš, ale možná to dá. Tak nejdá, no. To nedá, nedá jedničku prostě, chápeš? Jakub to líknul, jo, u nich. Putin. Jaká východní vrtka. Přesně tak. U nás to líkuje nějaký raid, jo. Hrozný. Tohle když jsi mě připomněl, teď jsi mě připomněl toho týpka z ISIS, co streamoval a někdo ho tam sundal. Cože? Někdo... Týpek z ISIS streamoval a někdo ho sundal, jo? Nějaký sniper. Můj poslední streamer, to pošla jsem mrtvý. Takže Putin na tebe zavolá agenty, jo. Je sundaj. Should be the wiser. It has begun. Stream sniper. Všichni jsou stream sniperi. No one should be the wiser. For my brothers, it has begun. That's in memory of Terranus. No, Putine. Přesně tak, Putine. No
Ježišmarja, to je Leaker, ty vole. Jakub taky líkuje. Tady je nějaký rage? Tady není rage, ne? Můžu dát rage quit, tak maximálně, jo? Necykleně dej. Předávě v Rusku. Dej si rage quit, no. Kareč, květní žití. Já nemám goldy, ty smrde. Prodám tohle. Já potřebuju. Radši udělám bludičku. Ty destroyeři, OP. Jako stojí 40, nestav s tím 30, nebo vždycky stav 40? Možná ne, nevím. Já to posral. Myslím, že bych to i tak měl dát. Když nevím, no. Kromě ten armor, to bude bolet. Já to posral trošku, no. Tam se sral. Já tam mám armory. Já to asi nedám, kvůli těm armorům. Když rozptuluje kamínek, vole, já pak klikuju. Já rozptuluje, že jsem neposlal ty jednotky dopředu totiž. Jo, mě pak měli 5 armorů, vole, nedal se to nic. Že bych dělal, já se dám bose. Bohužel jsem ale, nemám to, no. Tak nebudou posílat, když se na čtyřku neposílá, ne? Tak proč by posílali? Akorát, že se nervozně, je mi divné, že tady ty jednotky toho týlovýho furt jsou. A když se neposílá na čtyřku. Tak. No ano, samo no. Vydám na to moc dřeva, teda koukám. Jako pokud by to bylo ve starý verzi, tak bych tohle měl dát. A ty taky kamínku, ne? Teď máš, vole, Thunderbirdy. Ty máš nahráno víc než já, ne? Tak si když máš Thunderbirdy, tak jsi noob. Proč si nedáš bose? Máš to nahráno víc než já a nevíš, jestli můžeš dát bose? No i s těma bys to dal, prosím tě. Bez insecure, ty vole. Insecure. Ve streamu, no to poslouchaj, no. Proto mi přišlo divný, že neposlali, ale to je jedno, ne. Já jako na té předchozí verzi jsem vždycky dal na čtyřku a je jedno, jestli poslali nebo neposlali, vždycky jsem to dal.
Sopra no. Čo máte stejný, nemáte stejný jednotky, kapitána jsem neměl. Jste všichni líkli? Potrapáci. Ne, jako to lafa laky líkli oba dva, ne? Ok, já se už v budíčku nepojedu, budu se tím šetřit a pojedu radši teďka bose. Nemusí upgradeovat. WTF? On to dával a lívnul to? Lol. Ej, prostě si všichni lívnou, ne? To je hrozný, když si nemůžete hrát na 4 ve 4. Vždycky... To není, abych taky byl mad mít tebe v týmu. Teda co? Ne, pojď, jako 4 je těžká, když sedneš. Ale spíš jde o to, že každý koko tady lívuje, protože je to totální noob a noobec, ale prostě na to. Já hrál si normálně 4 ve 4, je těžký tady v téhle verzi, no. V téhle mapě. Vždy noob lívne. Shit, nehilnuli jsme. Já mám nějak moc goldů. Moc goldů mám. Posíláš jo, tak já taky pošlu. A ještě na sedmičku pak pošlem. Jo, kamínku ty nemáš dřevo, jsi trapnej. A jo, a dám si bose, počkej, dám si bose. Hlavně to nesmím posrat, počkej. Snad jsem to napotřal. Protože ta slow aura to potahá snad. No, nevím, no. Asi to nedám, hoši. Nevadí. Líknul jsem jenom 20. Jenom 20 bocem. Plus jako vlastně kromě včetně 3 sendů, 4 sendů. Takže reálně jsem líknul jenom 16 jednotek plus bose plus 4 sendy. To není bad. A proč jdeš 7-0? Ty jsi taky, ty jsi pak profík v kamínku. Většího profíka jsem neviděl v téhle mapě. Jo a vlastně jsem hrál dneska 4v4 s Vimpem, měl jsem s ním být v týmu. Jako jeho de facto elitních lidí. Ale on mě spawnul a nakonec jsem mu skonfirm... Nakonec... Ty co, on tě spawnul, já nechápu, to mluvíš o legionech? Jak on tě spawnul? Vůbec nechápu. Legiony pro? Nakonec jsme mu s konfirmem, tak kdo? Nařezali? A jak jako tě spawnul? To je jak jako v legionech, to není v legionech, ne? Dneska si udělám pohodlíčko a vem si psí pyžamko. To ti blahopřeju. Si to užijí. Bozna. Jo, jak jsem byl ty creepy pocela dřív, kde mi armory.
Non c'è più partita questa vera. Non è questo armor in air. Non che possa fare il tiro, non che. Non ti fico perché non possiamo. Non so perché l'ho vista lì. Dneska si udělal, jo. Děkuji, není zač. Život si musím dělat hezky a hledat hezké věci v maličkosti. A? Kdo je rejpá, ne? Určitě. I tahle vědka je nejvíc easy. Radši pošli je. A ten noob jalovej poslal prostě na šestku, chápeš to? Hrozně. Je to tak, Kamínku. Teda, je to tak, Henryku Asky, jsem chtěl říct. Ale nice. Ale co se nestakuje. To je to nějaký levný, ten víš, doktor, ne? Tak teď po se nepojedu. My bidding. Job's done. Stay cool. I am prepared. Ne, já myslím toho, ne, já myslím Elder Witch doktora. Za 50? Vždycky byl za stovku, ne? What? On měl stát někdy 50? Já myslím, že vždycky byl za stovku. Ale já jsem mluvil o tom Witch doktorovi, o tom, co má regeneru. On stál 200, ne? No první jo, a ten druhý. Pošáka no. Je vždycky v té jistovku. A ten větší doktor, co má regen auru. Nebo 80, to není na 100 tady další. Ale já myslím to, já myslím toho, co má regen auru, ten stál 200 a ten stojí 140 jenom. Jenom 140 stojí, ten byl slovený. Tam mi. Ten regen auro stál mín. What? To se asi pletu s helotama. Míny 140, to není možný, ne? Teď to stál 200, ne? Není. To bičovina. Na upgrade, na druhý upgrade stál 80. Piču stál 80. Co to meleš, Kamínku? Ten Witch Doctor Sergen Auro stál 200 na upgrade, vole. Nestál 80 na upgrade. No, tak mluvím se o upgradeu a co říká, že ne, vole. Ty kokot. Celou dobu se mluvím o upgradeu. Celou dobu se mluvím o upgradeu. Ty mi tvrdí, že ne, vole. Prepared for my brothers. No one shall be the wiser. It has begun. Bohužel test nevysvětlil, co by se tím, že Wimp spawne. Asi se test stal Pokémon a Wimp je jeho tyho Eškečap a ono spawnul. Test té volí při tebe, zařvál a test se objevil. Jo, dvě aury a kapitán dokonce s helikoptérou. Zabijte už toho bose, prý.
trochu předražený, no, ale nevadí. Já se už dřevo nepojedu do tohle finále. Minimálně do desítky, ale myslím, že do desítky se dál než deset se nedostaneme. Nebo spíš oni. Stejnak Pokémon je největší mindfuck, víte proč Ash nikdy nevyrostl, protože je celou dobu v komatu, dostal šok od Pikachu v prvním díle. Ne v komatu, protože dostal šok od Pikachu, jo? Ne, tak Pokémoni jsou celý, to je plot twist. Celý děj Pokémonu je jenom v Ashovi hlavě, on se to všechno představuje. Nikdy si to nestalo. A on je v komatu celou dobu, to je plot twist té série. Job's done. Job's done. Nehoďte to. Job's done. Job's done. Upgrade complete. Upgrade complete. To nechápeš, kamínko, to je plot twist, tomu nerozumíš. To je plot twist té série celý. Job's done. In memory of Terranus. For my brothers. No one shall be the wiser. In memory of Terranus. To málem pojebal. Já jsem se zamyslel a pojebal jsem to málem. Vlastně jsem to spíš pojebal, no, než málem. Vlastně to ještě není tak hrozný. Dobrý, ještě nemají armory tolik, tak je to dobrý ještě. Já nemám žádný pír, jo, máme automaily. Neseš, protoni jsou taky dobří. Protoni, nebo akoliti. Broken taky. No, nejsou na piču, no. Když nic nemáš jiného, tak protoni jsou velice dobří. Jsem viděl týpka, co nás pomohl protony, a kde nuly a dal desítku jak nic. Putine. Všichni jste Putinové, no, přesně tak. Souhlasím. Nemůžu postavit, bohužel, lifesteal auru, který nemám žádný jeden. Stejně vlastně nemám žádný milička, tak je to asi jedno. Where should we go? I am prepared. No, tohle asi nedám. tak silný nejsem. Bohužel. To možná posral. Když ne, bossové nedostaví armory, kurva, jsem posral. To nedám, no. Kurva, můžete fokusovat trošku normálně, jít? To je zase fokus, vole. Oh no.
nedalo to nic. Piči. Už to nebudu stavět takhle do kraju, je to na hovno už. Vyhráli jsme. Možná jo. Jo, vyhráli jsme. Insane. USA win. To největší challenger čampionů. A největší income a harvested lumber mám. Yes. Tak to má být.